Pilot dopravního letadla zahajuje přistávací manévr. No a najednou prostě jak se takhle rozpustí ty mlhy a teď on uvidí tu dráhu, tak kouká, že ta dráha je prostě neuvěřitelně krátká. No jo, ale prostě už se s tím nedá nic dělat. No, naštěstí prostě je to zkušený pilot, že jo, tak přistane prostě těsně na začátku té přistávací dráhy. Hele, brzdí, co to jde? Prostě 50 metrů do konce, ještě přidá prostě brzdy. 20 metrů do konce přistávací dráhy, ještě prostě to zavaří. Prostě hele, na posledním decimetru, posledních 10 centiáků prostě a končí přistávací dráha. Hele, skoro to letadlo prostě utavil brzdy, prostě bylo to úplně neuvěřitelný. Ale podařilo se mu zastavit, ne? No tak vystoupí z toho letadla, prostě také otře ten pod čela, řekne, no to je neuvěřitelný, takhle krátká přistávací dráha. No a tak jako se najednou zastaví, podívá se takhle doleva, podívá se takhle doprava, říká, sice ta dráha je krátká, ale je neuvěřitelně široká. So you don't care about the money? Well, yes, it's true. And I'm so blessed to be fulfilling my destiny.